sále Klatovské radnice začal už 16. Mezinárodní festival komorní hudby. Odstartován byl klavírním recitálem Tomáše Hostýnka a Petra Nováka. Krásný a příjemný podvečer vám všem ze sále. Velice srdečně vás zde všechny vítám. Dámy a pánové, přeji vám krásný hudební zážitek dnešní večer a ráda bych mezi náma přivítala i pana místostarostu inženýra Kříže. Další koncerty nám připomenou i výročí, která budeme v tomto roce oslavovat 5. května osvobození.